Dnes je velký den lovci značek, prostě to cítím. Dneska získáme všichni osobní značku krásy při hře Kuželky. Protože holky, po dnešku už totiž nebudeme žádní lovci značek. Budeme tři trefy! Ale to zní dost divně. A co? Kuželková dvojčata! My jsme ale tři, Apple. No dobrá, tak... Kuželkové panenky! Kuželkové panenky, to je ono! Výborně! No tak jo, pojďme je schodit, holky! Kuželková značka krásy. Je to tam, je to tam. Není. Ale co moje koule? Televize Barrandov uvádí Můj malý pony, když se s druhým o něj podělíš. Dobrodružství, legrací, krásné srdce, sílu mít, laskavosti, snadné dá. A kouzlo všechno dokončí, je tu Můj malý pony, já kamarádky nejlepší mám. Můj malý pony, přátelství je magické. Kuželky byly zábavné, i když jsem se netrefila. Jo, ale alespoň si dokázala udržet kouly na dráze. Mě už pan Kingpin nejspíš nikdy nedovolí hrát. Značkové neštovice. Třeba bych mohla získat značku při bourání. Ale no tak, Apple Bloom. Já vím, mám nápad na to, co ti zvedne náladu. Dortík z cukrového ráje tě rozveselí. To tedy ne. Tak tě rozveselí party. Nerozveselí. Krásný nový klobouček tě rozveselí. Nerozveselí. Ale jdi, Epo, vždyť je to jen značka krásy. Spíš chybějící značka. Pst, to jí nepomůže. Apple Bloom, kam to jdeš? Vrať se zpátky, Apple Bloom. Ale, koho pak to tu máme? Vždyť je to Apple Bloom, můj ty bože. Co pak se ti stalo, malá? O, ty jsi zub uštípla. Pojď se mnou, jeden trik já znám, tím ostatním pomáhám. Zkoušela jsem všechno, Sekovo, a pořád nemám osobní značku kvásy, se stárnu jako babička Smithová a nebudu mít na boku pořád nic. Plně chápu, že chceš svoji značku mít, je ovšem třeba trpělivý být. Ach, tahle mi říkají všichni poníci, co znám, a ty taky všechny zebvy, co znám. Jsem ale hrozně moc netrpělivá. Já chci prostě svoje znamenko kváři a to hned! Na znamenko krásy si počkat musíš. Nejdřív ti ten zoubek opravím. A teď vypij tohle, na zdraví. Tahle směs ti ulomený kousek napraví. Thank you.
všech jablíček, ty jsi to dokázala. Teda, ty máš lék snad na všechny nemoci. Bolavé kosti i záda, špatný dech. Ano, tak trochu je to pravda. Ty směsi já vyrábím ráda. A nejenom směsi, jež napravují zlé, ale i směsi, jež napravují dobré. Dobré zdraví, dobré vlasy, dobrý bože. Vsadím si, že umíš namíchat směs, co spraví cokoliv. V téhle místnosti je spousta směsí, ale žádná na to, co chceš ty, drahá Apple. Kouzelný nápoj není řešením. Na značku krásy je čas lékem jediným. Fajn. Co pak to tam teď děláš? Vařím další směs pro kohouta a jeho slepičky. Kohout zapomněl, jak se kokrhá. Rána jsou teď velmi dlouhá. Poslyš, tuhle květinu jsem viděla quest v Ponyvillu. Co to je? Je to květina, co nazýváme tužebník. Špetka roznítí kohoutu v žár horký. S tužebníkem se jeho talent opět probudí a ráno od něj uslyšíme kikiriki. No to mě podrž. Tak tužebník, jo? O, co pak tohle je? Ametyst do šelmy. Pro tuhle květinu dojít si musím, jinak lektvar neuvařím. Ano, jen běž, jen běž. Mám hrozný hlad. Jo, nemůžu se dočkat. Eto, ty máš značku krásy. Applebloom, co je to? Ano, není to O? Ty umíš hláskovat? Nebo je to prstýnek, budeš vyrábět šperky? A nebo je to pocukovaná koblíha, protože to by byla dobvota. Ne, je to skákací obruč. Cože, prosím? Skákací obruč, tak jsem tomu aspoň vždycky říkala. Vyrobila mi Appleček ze starého sudu, když jsem byla menší. Kdo by si byl pomyslel, že se skákací obruč stane mým talentem? Páni Applebloom, to je úžasné! To je ono, to je tvůj talent? Točit obručí kolem pasu? Prosím tě. Počkej, ještě si nic neviděla. Nádherně točit obručí. Děkuji vám všem. Je čas se také trochu učit, malí poníci. To bylo fantastické. Applebloom. Ano, slečno. Vem si tu obruč na školní dvůr. A všem nám prosím ukaž, jak s ní báječně umíš točit. Nebojte se, holky, trénujte a budete aspoň z poloviny tak dobré jako já. Výborně, děvčata. Jsi moc hodná, Apple. Jo, nejde nám to. Ne, potřebujete jen trénovat a brzy budete umět. Hop a hopsa. Hop a hopsa. Hop a skok. Hop a krok. Ukaž nám ještě něco, Applebloom. No tak dobrá, ještě pár nesnadných triků. Ale varuji vás, tenhle patří mezi pokročilé, není pro začátečníky. Rozumíš tomu, Tiaro? Tomuhle říkám vrtulé. Další znak.
značka krásy? Aha, vsadím se s vámi, že ten poslední trik byl podvod. Tahle znamení jsou falešná. Cože? Ne, to nejsou! Slečno, slyšela jste někdy o poníkovi se dvěma značkami krásy? Musím se přiznat, že nikdy. Ale třeba má Apple Bloom dva mimořádné talenty. O ano, tak nám to teda předveď. Házej talíře! Dvě značky krásy, dva talenty. O ano! Naše kamarádka je ten nejzvláštnější poník na světě. Dobrá, poníci, jste připraveni na skutečnou show? Sestřičko, gratuluju k tomu, že jsi získala nejen jednu značku krásy, ale hned dvě. Jsme na tebe ohromně hrdí, že ano, Big Macintoshi? Jo. Něco takového jsem v životě neviděla, ty snad ano? Ne. Proč mi to, jak jsi se točila, hopsala, kopala a skákala, připomnělo časy, kdy jsem byla ještě kobylka? Au, koníku Charlie! To je lepší. Tak, Apple, myslím, že jsi zralá na to, abys zkusila rodeo. Kde pak? Spíš jsem teď zralá na to jít na kutě. Oči se mi zavírají ve stoje. Naschledanou ráno. Dobrou. Dobrou. Pane jo, naše malá Apple konečně rozkvetla, že ano, Big Macu. Jo. Co to pro pánička je? Apple Bloom, co má znamenat to? Klepání. Tři znamenka krásy. Pomoz mi! Pomoz mi! Hned to bude! Au! Au! A, páni! Omlouvám se, Appleček, nevím, jak to zastavit! Já znám poníka, co by mohl. Tři značky krásy. Tři talenty. Něco takového jsem neviděla. Právě jsem četla něco o neobvyklých koňských chorobách. Co to bylo? Něco jako zmatení talentů? Ano, Spajku si úžasný. No ano, nějaké schopnosti bych měl. Cená rýma, běhavka, značkové neštovice. Neštovice! Neštovice. Tato záhadná epidemie postihla populaci poníků v paleoponedělském období. Řekni to 10x rychleji. Značky se objevovaly po celém těle a způsobovaly to, že poníci museli všechny tyto talenty projevovat. Stejně jako já! Ano, ale je na to lék. Máme lék! Píšou tu, že lék není znám. Lék není znám? Příčina epidemie nebyla objevena a značkové neštovice zmizely stejně, jako se objevily. Oh, ne. Sacrebleu, plus de ma cutie. Qu'est-ce que c'est? Je parle français? Moje sestra mluví francouzsky. Potřebuje pomoc. Vím, že potřebuje pomoc. Nemůžeme se už dočkat, až jí tohle přejde. Musíme najít poníka, který by namíchal lék. A rychle. Tout de suite. Nějakého poníka ne.
nějakou zebru. Zekoru! Rychle, rychle! Depeševu! Nemoc, u níž není známá léčba, zvanou značkové neštovice. Značkové neštovice! Myslela jsem, že jsem je naposledy, když jsem tu byla, odstranila. Dveře jsou však zavřené a okna zabedněná. Asi jsem měla raději zůstat ve své chatrči. Zekoro, Apple má značkové neštovice. Jdeme tě poprosit, jestli neznáš lék. A ty se tu hned objevíš. Řekl ti to zebří smysl. Můj zebří smysl mě sem nepřivádí. Hledám tu jednu květinu speciální. Myslela jsem, že jsem jí dost nazbírala, abych ji do všech lektvarů namíchala. Avšak poté, co mě Apple Bloom navštívila, mi spokoje zmizela. Apple Bloom, co říkáš? Zdali se k něčemu nepřiznáš? Lék na značkové neštovice mám tady. Moc vyléčit je v sobě mají semínka pravdy. No tak jí honem dej, rychle! Semínka se do země zasadí. S pravdou pak vyrostou a lék se objeví. Jakže? Semínko v sobě lék ukrývá. Musíš být upřímný a říkat slova pravdivá. Tak se do toho dáme. Jsou zasazená. A teď nějaký poník řekne pravdu. Páni! Nějaký poník! Jakýkoliv poník! Včera jsem řekla, že jsem snědla dva dortíky, ale snědla jsem tři! Dobře, šest. Snědla jsem šest dortů. Zastav to! Zastav to! Já už to nevytrším. Můžu za to já. Přiznávám se. Svou značku krásy jsem si dnes zasloužila. Všechny jsou falešné. Myslela jsem, že lektvar z tužebníku mi pomůže získat, co jsem chtěla nejvíc. A tak, když Zekora odešla, jsem si namíchala speciální nápoj a zbytek tužebníku tam dala. Skvěle, a nikdy jsem nebyla šťastnější, že mám holý bok. Ale mrzí mě, že jsem lhala. Obzvlášť vám, holky. Tolik jsem toužila po své značce krásy, že jsem se nechala unést. A opravdu mě mrzí, že jsem ti, Zekoro, tu kytku štípla. Nedivila bych se, kdybys už nechtěla, abych za tebou přišla. Ale jdi, Apple Bloom, nebuď hloupá. Neboj se, kobylko, já nejsem skoupá. S každou chybou něco naučit se dá. Dorůstáš tak do svého lepšího já. Apple Bloom, napsala bys princezně Celestii o tom, co ses naučila? Já moc ráda, Twilight. Spajku! Můžu! Drahá princezno Celestio, čekat na to, po čem srdce touží, může být těžké a člověk se pak pokusí situaci urychlit. To však nefunguje, protože si to, po čem touží, nezasloužil. Jediná léčba je být ke všem poctivý a to je něco, po čem touží každé srdce. Jsem na tebe moc hrdá. Ne,
Nejspíš si konečně pochopila, jak důležitá je trpělivost. Jo, ten, kdo čeká, se nakonec dočká. A já už jsem čekala dost dlouho. Vlastně to bylo až moc dlouho. Cože? Co budeme dělat, abychom si zasloužili značky? Přemýšlela jsem. Na puníka, co nikdy nenamíchal žádný lektvar, si namíchala nápoj pořádné síly. A co když je tvým talentem míchání lektvarů? No, paní, to je ono. Popovídáme si o tom se Zekorou hned. Jo! Na českém znění spolupracovali Radka Stupková, Zuzana Hikišová, Jana Mařasová, Irena Hrubá, Šárka Vondrová, Helena Brabcová, Ivana Korolová, Miriam Chytilová, Kateřina Březinová, Radovan Vaculík, Jakub Sajc a další. Překlad Ralu Kiroju, zvuk Petr Kořínek, produkce Lucie Haviárová, úprava a režie Hana Krtičková. Vyrobilo studio Bér v roce 2012.